Vítáme vás u dalšího představení nového časopisu Level číslo 315. Představovat vám ho bude Martin Bach. Čau Martine. Čau, čau. A já jsem Pavel Dobrovský a budu představovat to, co Martin nepředstaví. Ale ještě předtím, než začneme s tím nádherným časákem, s takovým úžasným artworkem teda na titulce, tak bychom vám chtěli něco říct. Já řeknu děkuju. Děkuju za peníze, které jste poslali na startovač, na skenování archívu časopisu Level a na spoustu dalších věcí, které tam máme. A Martine, ty můžeš asi říct ten zbytek. Já můžu říct taky, že děkuju. Můžeš. My jsme vlastně, pokud máte YouTube kanál Levelu v odběru, tak už jste o tom museli vidět. Pravděpodobně, pokud to nějak Google nezazděl. Máme spuštěný startovač asi 14 dní. Začali jsme tam s částkou 150 tisíc korun, kterou jsme chtěli na skenování kompletního archivu Levelu, vlastně zpřístupnění digitální verze. Ještě máme před sebou měsíc té kampaně a už máme vybráno 700 tisíc korun, což je fantastický. A tím pádem vzniknou, protože samozřejmě, jak je zvykem na Kickstarteru a na dalších platformách crowdfundingových, tak jsme vytvořili další cíle a ty cíle jsou v tomhle případě kniha s výběrem rozhovorů z Levelu a druhý cíl, takový ten nadcíl, byla kniha s výběrem retro článků z Levelu a na to už jsme právě při překročením té hranice 700 tisíc vybrali a teď tam je před náma už jenom jeden relevantní cíl a to je úplně vlastně původní kniha o historii českých her, kterou bychom jako redakce Levelu sepsali, nafotili a vydali. Na tu samozřejmě, protože to byla původní kniha, nebylo by to jako výběr článků, tak je potřeba trochu víc peněz, takže vlastně ta hranice je 1,5 milionu korun a pořád doufáme, že bychom to mohli dát. Já si myslím, že ještě na konec poslední týden třeba tam hodně nějakých příspěvků přiskáče. Líbí se mi, že jsi řekl, Martine, že to je poslední relevantní cíl, ale protože ten, co je tam potom, ten vám tady ani říkat nebudeme. Ale já ho tady už jakoby dlouhodobě. To je tam napsané. A koho to zajímá, se tam budeme se tady podívat. Ještě prosím tě, přes něj tady dej ruku možná v tom časopisu, protože já předsvaknu přímo na naší... Jako přes ten relevantní? Přes ten relevantní. Takhle. Píšeme o tom samozřejmě i v novém Levelu, kde se dozvíte další informace, ale pochopitelně na internetu je seženete rychleji. Máme tam i často kladené dotazy a odpovědi na startovači, takže na té adrese level.cz/startovač, tak tam se dozvíte víc. A to by asi bylo dost k naší kampani, protože tohle video má být o Levelu číslo 315 především. Jak už jsem anoncoval, máme opravdu moc hezkou obálku. Musím říct, že asi ty barvy a možná i samotná ta kompozice artworku hlavního, tak se mi hrozně líbí. Dlouho jsem neviděl tak pozitivní a optimistickou obálku. Je tam vlastně pozadí, který udělal Memory. Aha. Původně na tom artworku bylo, nebo možná na tomhle nebylo žádný, byl ještě jeden artwork, kde bylo takový víc jako typický typický background pro Metroid sérii, ale je to super, že se nám podařilo udělat po delší době, podle mě, nějakou obálku, která je trošku jiná. Ano, určitě. No. Ale jinak Level zůstává věrný svým hodnotám a článkům, které v něm pravidelně nacházíte. A začneme od rozhovoru, který je s Čechem Michalem Bartoněm, který pracuje pro Wargaming a je lídrem programátorů nebo možná toho tady týmu vlastně, v Praze vývojářské části tý World of Tanks. Pražský pobočky. To je, jako možná bude pro spoustu lidí překvapení, že vůbec tady je v Praze pobočka Wargamingu, mluvilo se o ní před, já nevím, 2-3 rokama, ale dneska už v ní dělá jako opravdu hodně lidí, v tom rozhovoru je to myslím psáno, teď nevím kolik, jako, ale myslím, že hodně, já nevím, 200 možná, nebo něco takového, opravdu hodně. Mm-hmm. A vlastně Michal tam teda přešel z Warhorse, takže vlastně ten rozhovor se netýká jenom World of Tanks nebo Wargamingu a těch projektů Wargamingu, ale i jeho vlastně minulosti vývojářský, která je velmi bohatá. Já musím říct, že jako
že mezi vývářima v Čechách tady za tu dobu, co o hrách píšem, tak už člověk má spoustu známých a Michala osobně neznám, což mě překvapilo, takže jsem si říkal, co má za sebou a překvapilo mě, kolik toho má za sebou. On se soustředí na enginy a vlastně velká část, nebo zajímavá část toho rozhovoru se točí kolem CryEngineu a kolem toho vlastně, co dělal ve Warhorse. Mm-hmm. Následně se to vlastně přesune k vývoji wargamingu. Předtím dělal i na Mafii, takový to, kdo v Čechách nedělal na Mafii, to by nežil, že jo, ale... Čiže to je Operation Flashpoint nebo Mafia? No, jasně. To jsou ty výkopový body český. Takže vlastně ten rozhovor je fakt jako hrozně zajímavý a přestože to jméno možná, že nebudete znát, stejně jako já ho nebudete znát, tak si myslím, že to rozhodně stojí za přečtení. Je to fantastický, že mezi českými vývojáři a těmi firmami nacházíme vlastně teď 30 let po revoluci lidí, kteří vlastně si od té doby procházejí tím herním vývojem, sbírají zkušenosti a potom teda mají takhle významné pozice. Další zajímavý materiál, který napsal Michal Rybka po dlouhé době, napsal téma, které je na 6 stránek, nebo na 8 stránek? Na 6 a je to hlavní téma. Je to hlavní téma čísla kryptoanarchie. S Martinem jsme se bavili před natáčením, že je to typicky rybkovský článek, to znamená perfektně napsaný, shrnutí nějakých současných... Typické rybka. A že není vůbec o hrách, ale kryptoanarchie, kryptokultura je snahou být nezávislý na státu. Michal se odpichuje od konference, která byla v paralelní polis, kde se scházeli ti lidé, kteří nemají rádi ty státní struktury nebo je považují za nějakým způsobem závaží, kouly na noze nebo překážku v cestě a jejich myšlenky sepsal a rozebral a podle mě je to hrozně zajímavý čtení, který do Levelu patří, protože je to digitální kultura v podstatě a ty počítačové hry nebo lidé, kteří hrají počítačové hry, k ní mají velmi blízko. Jo, mě tohle téma obecně baví. No. A obecně mě baví povídání o blockchainu a kryptoměnách a NFTčkách a takhle. I toho se tady dočkáte, i tohle toho tématu. A jenom jsem si na to vzpomněl, nebo bych připomněl to z toho důvodu, já jsem teďko nedávno byl v podcastu Honzy Modráka, nebo možná to teprve vyjde, ale nevím, jak to tam je, a tam jsme se bavili o tom, jako, když jsem si jako všimnul Levelu jako nějak víc a jeden z těch důvodů byl právě jako článek Michala Rybky, který tenkrát jako přešel ze Skore do Levelu a ve Skore právě jako neměli moc velký zájem o tyhle ty články, které nebyly úplně o hrách. A on ho tenkrát, jako ty nevím, jestli nabídnul, nebo mu to nabídnul Honza, prostě Herodes tenkrát. A on udělal článek, myslím, že to bylo o umělý inteligenci, nebo něčím takovým, který vlastně tam nebyla jediná zmínka o hře. A vyšel to tenkrát, a v té jsem si říkal, jo, tyjo, tohle je prostě zajímavé. To je ono. Takže tohle je vlastně podle mě to bude třeba 20 let, co se tohle stalo a Michal pořád jako tyhle ty témata dává s přehledem. A Level se tady v té poloze blíží třeba Wiredu, řekl bych velmi dobře. Takže parádní. Něco jako Wired, ale lepší. Samozřejmě. Akorát se o tom zase nikdo nedozví, protože Čechů je jenom 10 milionů. Ach jo. Další materiál, který bychom asi měli zmínit, je samozřejmě Metroid nový a zejména téma, které, nebo esej, kterou k němu sepsal Kuba Kovářů. Já jsem tohleto chtěl zmínit z toho pohledu, že těch esejí v tomhle čísle je samozřejmě několik, jako vždy, a jenom bych připomenul, my jsme hodně omezili vlastně rozsah recenzí a recenze jsou vlastně maximálně jednostránkový, ale před nima vlastně těma zásadníma hrama jsou trojstránkový eseje, který se zabývají nějakým pojednáním o té hře nebo nějakým tématu, který s těma souvisí. Tady v tomhle je to vlastně styl hraní na Switchi, to, jakým způsobem hrajete s těma oddělenýma ovladačema, jak je ta platforma specifická, jak moc to využívá třeba konkrétně Metroid. Mm-hmm. Pak je tady esej ke Kena, Bridge of Spirits, je tady esej k Far Cry 6 a je tady esej ještě jedna, když si nespomenu, jo, Diablo 2 Resurrection. Výborně. Já jenom doplním, Martine, to, co jsi říkal, že jsme omezili recenze, kdybyste poměřili počet stránek věnovaných recenzím s těmi všemi ostatními, tak je to plus minus 23 stran recenzí na 140 stránkovým, no 130 stránkovým časáku, takže
No, jo, jako náš vlastně... Víc jak 100 strán, víc, pardon, jak 100 stránek nerecenzního obsahu. Bohra. Náš cíl v tomhle byl takovej, že vlastně ty recenze opravdu jsou věc, kterou najdete online, celkem bez problémů, a my vypichujeme ty hry hlavně z toho pohledu, jako jak... Jsme vlastně takové jako sborník toho, toho nejlepšího, co vlastně ten měsíc vyšlo, nebo toho nejzajímavějšího. To vám samozřejmě chceme vám říct, co byste měli hrát a co by vás mohlo zajímat. Ale jako myslím si, že doby prostě 4-stránkových recenzí už jsou prostě dávno pryč. Dávno pryč, a při kvantitě her, které vycházejí každý měsíc, je určitě spousta lidí ocení, že mají předvybráno. Tak, pojďme do té tematické části, to znamená k článkům, který se nemenují recenze, ale jmenují se téma. Martin si tady nalistoval Retrofuturismus z východu, což je článek, který pro nás sepsal Tomáš Erhardt, a zabývá se vlastně takovou tím, jak by mohla, jak jsem se do toho trošku zamotal, ale je to vlastně retro apokalypsa ve východním bloku, řekněme. Jak by to vypadalo? Jak by to vypadalo? Kdyby východní blok nějakou dobu ještě fungoval a pak se to tam všechno podělalo. S tím, že Fallout se odehrává v tom, když se podělá Amerika, Spojené státy, a Tomáš se tady podíval na to, jak hry zpracovávají to, když se to podělá, řekněme, v tom Sovětském svazu, a jak to bude vypadat. Samozřejmě takovým jako jasným příkladem za všechny je Stalker, který, nebo Metro 2033, ale to až tady jmenuje i další tituly, zejména Atomic Heart, na který si myslím, že všichni hodně čekáme. Tak no, z těch dalších článků, co tady je, tohle je docela zajímavý téma, který se týká vlastně zpracování toho, jak vlastně hry zacházejí s časem a jak moc se dá nějakým způsobem využít ten časový element ve hrách. A konec konců, jak viděli jsme to v minulý měsíc v Deathloop. Vynikající Deathloop. A spousta dalších případů je tady vyjmenovaná a ten článek je jako hodně zajímavý. Já bych tě zastavil na té následující tematické dvoustránce. Je to sice jen dvoustránka od Marka Bílka, druhá strana druhé světové, ve které se Marek věnuje titulům a autorům, který dělají tituly zpracovávající neakční události druhé světové války, to znamená třeba utrpení civilistů nebo holokaust, témata, který se moc nenosí, a zvlášť s válečnou tématikou se obvykle ta druhá světová válka zpracovává jako střílečka, jo, nebo jako nějaká akce. Tam myslím si, že je to hodně zajímavý čtení, který je samozřejmě motivovaný i tím, že nedávno vyšla ta Svoboda 1945. Tak. No a další část, tím si už dostáváme k retru. Z téma, ta retro rubrika je samozřejmě jako vždy nabušená. Making of Oregon Trail je jako hodně zábavný. To je Oregon Trail, ale to je fantastický. Já nevím, jak moc je tato hra známá třeba mezi lidmi v České republice. Myslím, že moc ne. Myslím, protože začala někdy v 70. letech. Ale v západním světě hodně. Je to obří legenda. No. A v 70. letech, a je to vlastně první survival, že první simulace taková jako nějaký historický událost. A myslím si, že to povídání o ní je zajímavé, protože ona se vyvíjela průřezově skrz dekády a hodně se na ní podílelo i státní financování třeba, který dávalo do škol jako výukovou pomůcku pro děti, aby si zpestřili výuku dějepisu, jak osadníci šli kolonizovat západ Spojených států. Takže určitě vám doporučuji přečíst si to, jestli neznáte tu hru, neznáte její příběh. A pak druhá věc, která tady je, a ta nějak tak jako organizace nabobtnala, je... Mě se kvapilo, no. Tahle rubrika je obvykle na dvě stránky, ale Paul Neurath je evidentně tvůj velký oblíbenec. Já jsem, no, ona nabobtnala Paul Neurath, pro ty z vás, kdo ho neznáte, je člověk, který se postaral například o Ultimu Underworld a hodně, nebo kolem Tifa se pohyboval, je to jeden z týhle tý partičky, dělal hry, ale předtím, a já jsem ho vlastně nikdy moc neznal, nikdy jsem nešel hluboko do jeho vývoje autorského. A řekl jsem si, dobrý, mám v levelu dvě stránky na to, abych napsal o nějakým zajímavým herním vývojáři, který ovlivnil jak to, jak se hry hrajou, jak se na ně vzpomíná třeba na ty devadesátkový.
A udělám Polano Jirata a začal jsem to psát a ono to prostě nějak nechtělo přestat. Takže to nakonec je na 4 stránky, ale myslím si, že ty 4 stránky jsou rozhodně hodně zajímavé, protože ten člověk, i když dneska už se pohybuje spíše na akademický půdě a působí na univerzitách, po té, co se mu nevydařil System Shock 3, tak za sebou zanechal hlubokou stopu nejenom v srdcích hráčů, ale myslím, že i v myslích jiných vývojářů, který hodně ovlivnil. Tak jo, já myslím, že to asi pro to základní představení to stačí. Jo, tam samozřejmě spousta, level je pochopitelně spousta, jako desítky dalších zajímavých článků. No. Ale to teda. Jsme, jak se říká, to by tohleto video to by bylo nekonečné. Neskončilo. To by bylo nekonečné, kdy jsme procházeli skrz všechna témata. Prosím vás, zajděte, jestli to nemáte předplacené toto, zajděte do té trafiky, zeptejte se, dobrý den, máte level, oni vám ho dají, když ne, tak řekněte, ale příště už by tady měl být. A nebo pak, když nechcete chodit do trafiky, protože covid je všude, že jo, lepší se je doma, tak si to můžete předplatit. A předplatit si to můžete jak papírově, tak dokonce i v elektronické verzi. No hlavně teď, pokud teď uvažujete o předplatném, tak rozhodně nejlepší způsob, jak si to přeplatit, je právě přes ten startovač. To je vlastně pravda. Protože tam vlastně za cenu toho klasického předplatného dostanete k tomu navíc ten přístup na rok do toho digitálního archivu, což je, věc, kterou budeme asi normálně potom v tom dalším provozu spoplatňovat a bude prostě ten roční přístup něčím, budete za to muset něco dát, tak tady to vlastně dostanete k tomu předplatnému, ale jde to jenom přes ten statu a poje to teda jenom ten následující ještě zhruba měsíc. 14 dní, měsíc. No, 27 dní ještě. Ještě tolik, dobrý. Ještě. Pěkný. Takže se nám zajděte podívat, děkujeme vám, že jste se dodívali až sem a že zůstáváte věrní levelu a počítačovým hrám. Díky, Martine, tobě. Díky, ahoj. Ahoj.